připravte se. A do Satovanu, pozor. Pozor na Satovanu. Už jsme v cíli! Máte vodiče, který by pravděpodobně porazili tu nejvyšší českou špičku. Jak se vám běželo? Běželo se nám krásně. Dostali jsme se dopředu skoro úplně s pejskem. Jak se pejsek jmenuje? Vidíme, že to je kluk. Jak se jmenuje? Jmenuje se Cody a je adoptovaný z Irska. Tak se chtěl proběhnout tady po chrudi. Takže
Pane inženýre, vy jste takový vlastně stabilák už 40, vy už jste tady vlastně po třetí, že jo? Co vás vedlo k tomu, že jste začal tuto akci sponzorovat a věnovat se jí? No, tak já si myslím, že tohle je tak dobrá věc, zábavná věc, dětem to pomůže, povzbudí je to. Možná z toho někdy vyrostou nějaký takový velmi dobří běžci tady chrudimští. V Chrudimi už jsme určitě viděli ten nádherný lidový nesoutěžní běh. Běháme pro zdraví s Všeobecnou zdravotní pojišťovnou České republiky a s Jarmilou Kratochvílovou. To jsou akce v rámci Českého běžeckého poháru a já mám ohromnou radost, že vlastně Chrudim je za Pardubicemi na druhém místě, co se týče všech měst té účasti, protože 840 účastníků, to je absolutní rekord. Pardubice měli maličko na 1000, ale nemůžeme srovnávat Pardubice, velkou město a Chrudim. Takže to si myslím, že pořadatel udělali maximum v té propagaci. A všem bych chtěl hrozně moc poděkovat těm nejmladším i těm nejstarším. Měli jsme tady handicapovaného sportovce, myslím si, klobouk dolů. No a dále tedy ve 12 hodinách čeká start hlavního závodu třetího ročníku chrudimské prštenské desítky. Závod, který vede historickým centrem Chrudimi, je hrozně náročný. Není to žádná rychlá desítka, kde můžeme pokořit nějaké rychlé časy, ale myslím si, že i tohle to může přitáhnout lidi v té nabité podzimní sezóně. Mají tady zajištěno nádherné občerstvení, nádherné medaile, takže je o ně krásně postaráno. Já si myslím, že organizátoři udělali všechno, aby Chrudim pomaličku vcházela do té atletické historie. Co říkáte na tuto mohutnou akci Chrudimi, více jak 1000 lidí na startu,
Je to určitě dobrá zpráva, že lidi dokáží i neděli využít společnému setkání ke sportu. Včera občinky, kde tady bylo taky spousta lidí. Já jsem tomu jenom rád a myslím si, že takovýhle akce do města patří, byť můžou existovat i skupiny lidí, kteří mohou mít pocit, že to nějakým způsobem omezuje život města, ale myslím, že to, říkám, opravdu do města takovýhle aktivity patří. Bylo město nějakým způsobem nápomocno? Město do toho vstoupilo jednak finančně a jednak některými technickými věcmi, které pomohly tomu, aby tento uliční běh se tady pro ní mohl konat. Mateřská škola na Vale, 66 účastníků, takže o jednoho běžce či běžkyni, takže také gratulujeme. Předávání krásných cen, pan ředitel Kvapil, pan biskup a prešte Olna Bujnoch a pan místostarosta Trávníček předávají školám ceny. No ale teď už jsme u místa třetího, základní škola Svatopluka Čecha, 91 účastníků. Takže to je super. A já jsem říkal, super je to, že i z Pardubic přijede základní škola Studánka, že se podařilo pedagogy přemluvit žáky, 65 účastníků, ale teď mám z toho obrovskou radost. Jsme u místa druhého, přátelé, a tam to žije atletikou. A hádejte, kdo to je. Takže určitě už víte, kdo to je. Pod vedením Nestora atletiky Honzy Januše, základní škola Státní Jany, 161! Honzo a všichni pedagogové, gratuluju. Doufám, že příští rok na Severkách, 23. května v sobotu, s velkým doprovodným programem na půlmaraton na Saverky, ležáky na Saverky. Doufám, že Slatňany také přivedou takovýhle počet. Takže Slatňany místo druhé, to je nádhera. No a místo první, základní škola Chrudim u stadionu, 193! Takže základní škola Chrudim u stadionu, to je náru, 193 účastníků, takže pan ředitel Kvapy, Olda Bujnoch, místo starosta Trávníček předávají školám poukazy, nádherné ceny od Intersportu. Takže ještě jednou, základní škola Chrudim u stadionu, základní škola Slatiňany, základní škola Svatopluka Čecha, to jsou tedy ty tři medailové pozice, ale děkujeme hodně všem. To byl borec přátelé kategorie 50 let. Pěkně. Trať byla hodně těžká. Úplně mě neběžely nohy, takže jsem se to protrápil. Měl jsem štěstí, jsem celý závod běžel s Radkem Hýblem. To bylo pro mě ideální tempo, Radek běžel výborně. A asi kilometra půl před cílem jsem malinko cuknul, no a doběh si pro první místo. Jaký byl ten svah u nemocnice? Já, že jsem vrchář, tak by mě to nemělo vadit, ale dneska jsem ho cítil pekelně. Vadil mě, byl drsnej. Mám ještě další dvě. Jo. A tak jaký to bylo, jak hodnotíte trať, jak hodnotíte ten váš výkon dnešní, jak sám běželo? Tak já jsem v ztratě byla víceméně překvapená. V prvním dlouhém kolečku jsem dvakrát špatně zahla, protože jsem viděla chlapy přede mnou. Teď jsem si tam trošku naběhla víc. Ale celkově se mi ta trať líbila, je to členitý. Nahoru dolů a to já mám ráda. Co říkáte na ten kopeček u nemocnice? Já běhám vrchy, takže mě to přišlo vhodně, jsem získala náskok na soupeře. Koukáme, že vás tady čeká jedna datolest, ale on jich je ve skutečnosti víc. Ve skutečnosti jsou tři. A ten nejstarší je na orientáku a nejmladší je na CIAFu, na letadle v Hradci.